Zdravím vás, já jsem Xaver a vítám vás u dalšího dílu ze série Xaver hraje Minecraft. A dnešní díl bude taky takovej odpočinkový pro vás, protože to bude jenom timelapsový. Já si tady pokusím všechno zbourat, aby jsme tady měli místo pro druhé patro. A to by jsem chtěl i od vás, když pak poradit, co bych měl v tom druhém patře udělat. Mně třeba napadlo i místo zdi třeba využít akvárium a udělat takový velký akvárko, co by mi předělalo nějaký místnosti. Jinak mám v plánu i nějaký balkůnek, tak pokud vás napadne i něco dalšího, co bych rozhodně musel mít ve svým základně, tak mi určitě napište dolů do komentáře a já se s tím určitě budu inspirovat. Tak jo, já vám teda děkuju za pozornost, za podporu a za to, že mi něco napíšete a teď už jenom si užijte timelapse. Show me how you hit so well, 'cause I need.